Dobrý den, milí přátelé. Opět se vám ozývám při natáčení dalšího videa v pokračování o tajemství Amenty. Budeme si dneska povídat hodně o datech a o určitých událostích, které s těmito daty souvisí. A přestože to nemusí být úplně jednoduché, přesto je potřeba tato data si projít, abychom viděli, jaký vývoj vlastně nastal po pádu Atlantidy a který vlastně vedl k událostem, které vyústily až v misi Ježíše Krista. Já bych jenom na začátek krátce zrekapitulovala minulé video. Bylo to video číslo 7 a zabývalo se vlastně atlantskou konspirací a pádem Atlantidy. Dozvěděli jsme se tam, počkejte, abych to tady nezamotala. Dozvěděli jsme se tam o tom, kdo to byl Thoth, Enki, Zeppelin, Anunnaki. Dozvěděli jsme se o tom, jakou vlastně faleš zahrál, když byl pověřen překlady z CDT disku, který měl předat atlantským kněžím, což sice předal atlantským kněžím. Tento překlad se jmenuje Smaragdové desky, ale žel informace, které do těchto smaragdových desek zanesl, ohnul a jakoby překroutil tak, aby to hrálo v jeho prospěch, a tímto on vlastně položil základ velmi dlouhodobému plánu na zotročení lidstva a celé této naší planety, a tento plán pokračuje dodnes. Také jsme si řekli něco o luciferiánském spiknutí. Řekli jsme si o tom, jak do mřížky naší planety Země byla vlastně naimplementovaná nibirujánská síť energetická, která skrze Stonehenge je funkční dodnes a posílá reverzní kódy do mřížky planety Země a tím ovlivňuje i vývoj lidstva. Řekli jsme si něco o Anku, jako o energetickém zařízení, které bylo použito v kombinaci s krystalovou technologií, a díky tomuto zneužití této technologie vlastně došlo k konečnému pádu Atlantidy, což vyústilo v to, že z celé této planety byly veškeré krystalové technologie odvezeny právě proto, že se prokázalo, že lidstvo není schopno používat tuto technologii zodpovědně. To všechno mělo za následek, že se vlastně lidstvo na Zemi ocitlo opravdu v hlubokém pádu. Bylo sice rozhodnuto, že tato krystalová energetická technologie se na planetu Zemi vrátí, ale až v období, kdy lidstvo dospěje do takové fáze uvědomění, že budou schopni ji moudře používat. Také jsme se v minulém videu dozvěděli o následcích, které se staly tím neřízeným elektromagnetickým pulzem. Mělo to vliv na neočekávaný a neplánovaný sestup sféry Amenty, která začala tímto sestupem ohrožovat existenci nejenom sebe samé, ale i planety Země. A tak muselo být vytvořeno opatření, kterému se říkalo náhradní smrt planety Země, takový jakoby energetický plot okolo planety. Žel tímto frekvenčním energetickým plotem se zároveň stalo to, že lidstvo se dostalo do naprosté izolace od svých duchovních rodin, od svého vědomí a od veškerých vzpomínek na své inkarnace, a zároveň tím pádem to lidstvo ztratilo porozumění, proč tu na této Zemi vlastně je, co je jeho cílem a co proto mají dělat. Byla to pro lidstvo velká katastrofa. Nicméně nebylo lidstvo úplně ponecháno bez pomoci. Naše morfogenetika, nebo takhle vědomí,
které vlastně to univerzální naše vědomí, které je mimo sféru této planety Země, tak si vytvořilo takový speciální most, skrze který překonalo tu frekvenční ohradu a dostalo se vlastně, napojilo jsme se, to vědomí se propojilo s námi, s lidmi, my tomu dnes říkáme intuice. Jsou to jenom ve zkratce takové informace, aby jsme si jenom připomněli, o čem jsme mluvili v minulém videu. Ještě jsem uzavírala to video informací o zákonu jednoty a o speciální rase muvariánců, kteří sem byli posláni právě proto, aby tu na této planetě obnovili znalost zákona jednoty a aby sem také znovu přivezli zdravé, čisté učení. A my dneska navazujeme na tuto situaci, kdy je již po pádu Atlantidy a já jsem si zase připravila to všechno do poznámek, protože nejen, že toho je hodně, abych něco nevynechala, ale taky je tam mnoho věcí, které bych asi úplně v hlavě nevylovila. Takže to budu číst ze svých poznámek. Vracíme se tedy, nebo dostáváme se do období po konečném pádu Atlantidy. Lidstvo začalo tím, že vlastně jim byly odebrány veškeré technologie, tak začalo migrovat po celé planetě a postupně budovat nové civilizace. Soupeři pokračovali na podkladě luciferiánské úmluvy v pronásledování všech kristovských civilizací, které ze své podstaty tvořily nové světy. Stále měli upřený zájem k Egyptu, protože zde bylo mnoho přísně utajených učení ve Sfinze, ve Velké pyramidě, byly zde uloženy informace o Arše úmluvy, mostu Palaidor, o Agartě, vnitřní zemi a o učení o vzestupu. Toto vše soupeři hodlali v rámci atlantsko-luciferiánské konspirace získat, aby tak dostali celou svou planetu pod svůj vliv. Obecná historie toto období označuje za dobu kamennou, ve které se lidé teprve učili používat pazourky a vy sami si udělejte úsudek o tom, jak velmi zmanipulované jsou veškeré historické skutečnosti, co nás vlastně historie od dětství učila. Je smutnou skutečností, že po odebrání krystalových technologií ze Země se skutečně lidstvo propadlo do tak hlubokého temna, že by se to obrazně dalo k době kamenné přirovnat. Představte si situaci, kdyby na naší planetě v této chvíli nám byla odebrána elektřina. Tak asi v takovém stavu se nacházelo lidstvo po pádu Atlantidy. V tom posledním 7. videu jsme skončili tím definitivním pádem Atlantidy a nyní tedy se budeme věnovat letům, která po tomto pádu nadcházela. Takže jsme v období od pádu Atlantidy až po misi faraona Achnatona. Faraon Achnaton byl důležitá postava v plánu našich strážců a měl sehrát velmi důležitou roli. Jsme tedy v roce 9048 před naším letopočtem. V tomto roce neproběhl plánovaný hvězdný aktivační cyklus v důsledku potopení Atlantidy a díky tomu interdimenzionální izolace planety Země. Rok 8900 před naším letopočtem stává se zde invaze soupeřů do Sumeru. Jejich královská rasa Larsa linie se infiltrovala do sumerské kultury. Dnes se spoustu badatelů opírá o skutečnosti vynášené ze starého Sumeru, ale bohužel často netuší, že i tyto zdroje byly nakaženy strategií soupeřů, kteří měli svůj plán na zotročení lidstva. 8400 před naším letopočtem egyptská invaze. Soupeři navazují na sumerskou invazi a infiltrují se do Egypta do kristovské královské linie Osirise. Tuto vládu tuto ovládli a nahradili ji svou hybridní linií Osiris, Isis, Horus. Tuto postupně nahradili novou dominantní faraonskou linií Skarábů, která dlouhou dobu vedla boj s další konkurující linií soupeřů se Setovou královskou linií. Můžete si všimnout, že zde na Zemi
No, jak to dělám z počítače, tak na to nejsem moc zvyklá. Můžete si všimnout, že zde na Zemi nešlo jenom o boje mezi kristovským lidstvem a jeho liniemi, ale vedly se tu také vleklé války i mezi znepřátelenými liniemi soupeřů. Byly to takzvané vnitřní války v nepřátelských řadách. Na tento vývoj situace na to reagují strážci a v roce 8000 před naším letopočtem implementují templářskou pečeť do morfogenetických ras Anu, Melchizedek a Hebrejců. Tohle je důležitá část. Tato templářská pečeť, o ní se budeme ještě hodně bavit a už jsme se i o ní bavili v předchozích videích. Tato pečeť vlastně blokovala schopnost těchto ras křížit se s lidmi tady na Zemi. Tím je jejich evoluční vývoj nasměrován na Alkion, kde podstupují takzvaný program vykoupení, což je úzdravný proces, a jejich morfogenetika a návrat k respektování zákonu jednoty. Nejsou tedy nyní ani Anu, Melchizedek a ani Hebrejci přítomni na Zemi. Rok 7500 před naším letopočtem. Dochází k invazi luciferiánských templářů proti Keltům a druidům na ostrově Lagos. Templáři jsou novou superrasou soupeřů, kteří vznikli prostřednictvím genetického inženýrství několika skupin. Je dobré si uvědomit, že právě tato skupina luciferiánských templářů jsou přímými předky dnešních svobodných zednářů a padlí Anu Melchizedekové jsou vlajkovou lodí iluminátů. Rok 6835 před naším letopočtem. Přichází další hvězdný aktivační cyklus, který ovšem nemohl proběhnout, protože Země nebyla dostatečně připravena přijmout energetiku sféry Amenty. A tak frekvenční ohrada a karanténa Země musely ještě dále pokračovat. Rok 5900 před naším letopočtem. Nastávají kentaurské války. O nich se dozvídáme z hinduistické Mahabháraty. Luciferiáni se zmocnili schránky úmluvy, ve které bylo uložené žezlo D2 a hůl D5. To jsou energetické nástroje, které na planetu Zemi byly přivezeny v době, kdy vlastně zneplatnili schopnost fungování anků, což byl také energetický nástroj. Tyto dva nástroje, žezlo a hůl, o nich se taky ještě budu dále zmiňovat, a jsou to mocné energetické nástroje. Za pomoci těchto nástrojů se luciferiáni pokusili odstartovat kataklizmatické události na Zemi. Připojili se na svou nibiruánskou energetickou síť ukotvenou ve Stonehenge a chtěli posunout elektromagnetické planetární póly. Tím by docílili úplného odpojení Země a dostali by ji definitivně pod svou moc. Lidstvu v této situaci museli urychleně přispěchat na pomoc strážci, konkrétně modří ze Sýria, a dosáhli vítězství. Získali zpět schránku úmluvy i energetické nástroje a zabránili tak posunům pólu. Ta schránka úmluvy, to je ta schránka úmluvy nebo truhla úmluvy, kterou si vlastně potom přivlastnili Hebrejci a později o tom budu ještě mluvit. Přichází rok 4622 před naším letopočtem. Hvězdný aktivační cyklus. Další nemožnost využití tohoto cyklu určeného k vzestupu. Země nadále po kentaurských válkách není schopna přijmout energetiku sféry Amenty, skrze kterou by se tento aktivační cyklus mohl realizovat a lidé by mohli vzestupovat. 3650 před naším letopočtem. Majská invaze. Začala proti andělskému kmeni na Yucatánu v Americe. Nibirujánští luciferiáni infiltrovali prostředí severní a střední Ameriky. Přichází rok 3470 před naším letopočtem. Toto období je období babylonského masakru. Toto je velmi komplikované období. Můžete ho znát z biblické historie, která tam vypráví o stavbě věže v Babylonu a o zmatení jazyku, které tam nastalo. Nyní si řekneme, co víme ze záznamů CDT disku. Galaktická federace
což je další účelová koalice soupeřů. A prosím, nezaměňujte galaktickou federaci z období let 3000 před naším letopočtem s galaktickou federací, která pracuje dnes. I tam nastalo mnoho změn. Takže tato galaktická federace, což jsou plejáčtí a nibirujánští luciferiáni, se opět zmocnili schránky úmluvy a žezla a berle energetických nástrojů. A tyto nástroje prostřednictvím nibirujánské energetické sítě napojené na Stonehenge použili. To způsobilo dočasné zhroucení elektromagnetického pole Země a s tím také neblahé důsledky a devastující dopad na lidstvo. Vlivem těchto událostí došlo k další mutaci lidské genetiky, což způsobilo další zkrácení délky života a prohloubení rasové a inkarnační anamnézy a zkreslení už tak omezených spirituálních schopností kristovských linií. Ono zmatení jazyka bylo způsobeno tím, že se díky zhroucení pole Země úplně zpřeházela lidská genetická abeceda. V Bibli je toto manipulativně interpretováno. Po této situaci luciferiánci zvýšili celosvětovou infiltraci do lidských kristovských linií, do těch 12 původních andělských kmenů. Využili k tomu channeling s vyšší rasou a takto postupně implementovali do lidských kultur pojetí jediného Boha. Tento jediný Bůh, co by autoritářský, trestající, dobyvačný, externí panovník, kterého bylo třeba bezvýhradně poslouchat a bát se ho, tu vlastně přebývá dodnes. A pochopitelně ustanovili za vládnoucí představitele a elitu svou superrasu templářů, co by božích zástupců na zemi. Tady vidíte krásně vývoj toho, na co navazují jiní lidé, kteří nahrávají videa a přináší informace o historii. Zde vlastně vám předkládám ty mezičlánky nebo ty detaily, které chybí v té návaznosti. A zde vlastně vidíme, že templáři opravdu nejsou pro lidstvo vůbec žádným dobrým přínosem. Tato strategie funguje na Zemi do dnešních dnů a projevuje se asi nejvíce, mimo jiné, v hnutí New Age či v hnutí UFO. Později kristovské lidstvo zdárně získalo zpět schránku úmluvy pod svou vlastní kontrolu a tak bylo zabráněno ustanovení celosvětové dominance soupeřů nad Zemí. Přichází rok 2668 před naším letopočtem. Toto období se označuje jako Džozerova invaze templářů. Vedl ji faraon Džozer, který se pod vedením Galaktické federace pokusil o invazi do egyptské Sákary, Izraele a Sumeru s cílem opět se zmocnit schránky úmluvy a tím i energetických nástrojů žezla a berle. Tehdejší vládnoucí úředník a stavitel a lékař Imhotep se dobrovolně vzdal Džozerovi, protože to vyhodnotil jako menší zlo, než aby se vzdal drakoniáncům. Ti drakoniánci si mezitím podmanili Babylonii. Rok 2409 před naším letopočtem nastává hvězdný aktivační cyklus. Konečně, po zhruba 7000 letech od zavedení frekvenční ohrady, se podařilo sloučit sféru Amenty se Zemí. Tato aktivita přišla ve velmi pohnuté době dobývání Egypta, Izraele a Sumeru. Díky tomu ale mohla pokračovat záchranná mise Amenty a vzestup duší skrze ní. Zde je na místě si uvědomit několik skutečností, protože se již dostáváme do období, která již nám mohou být známá skrze nejenom Bibli, ale i historické pochroumané nauky. Budeme-li přemýšlet o Noémovi, Abrahamovi, Mojžíšovi, Achnatonovi, Šalomounovi i o kristovské misi, všechny tyto příběhy jsou součástí jedné a téže kapitoly lidských dějin, atlantské konspirace. Po celou dobu této konspirace jde o to získat zlatou schránku úmluvy a s ní
energetické nástroje, žezlo a berly, a tím ovládat teleportační hvězdné brány, které byly spojené s mostem úmluvy. Dá se to tedy přirovnat k jakémusi dobytí svatého grálu, protože pokud by ony nástroje získali by tím i nadvládu nad podzemskými portály a všemi hvězdnými branami. A mohli by tak zablokovat přísun pomoci a vlivu z nejvyššího patra našeho vesmíru, to je z té 5. hustoty, odkud pocházejí stvořitelské rasy. Tím by do naší hustoty, do toho 1. patra vesmírné stavby, nemohlo být pomáháno. K úplné převaze ale soupeři potřebují i kritické množství svých vlastních inkarnátů v pozemské populaci, zejména rasy Anu Melchizedek, kteří jsou schopní nést reverzní genetické mutace a kódy. Tyto podmínky jsou potřebné pro finální etapu podrobení 12 kristovských lidských kultur. V tomto hvězdném aktivačním cyklu bylo rozhodnuto ještě o něčem důležitém. Nejenom, že se rozhodlo o uvolnění sféry Amenty, aby mohl pokračovat proces vzestupu, ale mělo to také lidstvu pomoci pozdvihnout jeho spirituální úroveň a také ji využít k vzestupu rasy Anu Melchizedek, nebo spíše té části rasy, která byla původně na Alkyonu v procesu vykoupení a pracovali na své nápravě a uzdravili se. Bylo naplánováno, že dojde k uvolnění templářské pečeti v této části očištěné hybridní rasy, aby jejich morfogenetika byla kompatibilní s frekvencí sféry Amenty. Rovněž bylo naplánováno postup při druhé inkarnační vlně pročištěných Anu Melchizedeků z Alkyonu na období 1500 před naším letopočtem. A organizací celého tohoto procesu vzestupu duší byl právě pověřen faraon Achnaton. O něm za chvíli budu mluvit podrobněji. Dostáváme se do období 2040 před naším letopočtem. Zde byl další pokus strážců o povznesení lidstva a o zpřístupnění spirituálních vědomostí prostřednictvím Hebrejce jménem Enoch. Ten byl pověřen, aby své informace a vědomosti zpracoval do 3 svazků o skutečné historii lidstva, a to na základě informací, které získal z CDT disků. První kniha, kterou napsal, se jmenuje Book of Amenty. V ní detailně popisuje původ andělského lidstva na zemi a pozemské síně Amenty. Ve druhé knize The Angelic Rosters, jestli to čtu správně, nevím, jsou to andělské seznamy, tam podrobně popisuje způsob Anunnaki infiltrací do lidské kultury a vznik hybridní lidsko-anunacko-nibirujánské rasy Nefilim a jejich snahu o ovládnutí země v období druhého osídlení, které bylo ovšem ukončeno tisíciletými válkami. O tomto jsem tuším hovořila ve 3. videu. 3. knihu, kterou Enoch napsal, byla Book of the Dragon, kniha o drakovi. Zde popsal situaci okolo padlých drakoniánců Serafimů z 10. dimenze ze 4. patra naší vesmírné stavby a jejich trvalou a urputnou snahu o infiltraci a ovládnutí lidských dějin. Tyto 3 knihy, které rozkrývaly podstatu a souvislosti okolo soupeřů, samozřejmě vyvolaly prudkou reakci a tak byl Enoch uvězněn. Knihy byly znepřístupněny a později sfalšovány. Toto se nás týká dodnes a hlavní podíl na této falzifikaci je nesena společností Thule, iluminátem Alistairem Crowleym. Enoch byl strážci zachráněn. Vydal ještě další 3 knihy, které spravovaly hebrejské rodové linie a patří pod Smaragdovou úmluvu a staly se o ním takzvaným svatým grálem kristovských rodových linií, ze kterých vzešlo bratrstvo esenských. A zde byl položen základ pro rodovou linii
Ješueho Melchizedeka, kterého my známe jako Ježíš Kristus. Přichází rok 2024 před naším letopočtem. Soupeři ve složení Galaktická federace, jehoviánští a luciferiánští Anunnaki společně zaútočili na Sodomu a Gomoru. A to byl další pokus o světovou dominanci. Nebyl to tedy Bůh ani teď a ani v Babyloně. Byli to spolčení soupeři, kteří zasahovali takovýmto způsobem do našich dějin a Bible o tomto přináší své zkreslené informace. Nastává období 1670 před naším letopočtem a dochází k invazi Hyksosů do Egypta. To bylo pokračování invaze, která začala za Džozera a nyní vrcholila. Šlo zde o převzetí moci nad jinou frakcí znepřátelených soupeřů. Hyksosovou královskou linii luciferiánských templářů. Zrůstalo napětí, protože se vědělo, že se blíží druhá vzestupná vlna pročištěných navrátilců z Alkionu, těch Anu Melchizedek. A s tím souviselo i otevření síní Amenty, což byla ideální doba na jejich převzetí. Rok 1550 před naším letopočtem. Zde se odehrává drakoniánské dobytí Egypta. Dochází k porážce královské linie Hyksosů, luciferiánských Anunnaki, vedených faraonem Kámosem, a poráží ho faraon Ahmos. A nadvládu nad Egyptem tak přebírá drakoniánská agenda a jejich pozemské loutky. Toto velmi komplikuje plánovanou vlnu vzestupu hybridní vyléčené rasy Anu Melchizedek. Rok 1476 před naším letopočtem. Nastává vynucený exodus Hyksosů z Egypta, také známý jako biblický exodus Hebrejců z Egypta pod vedením Mojžíše. Bylo to za vlády drakoniánského faraona Tutmose III. A celý tento koncept je překroucený. Nicméně logika této situace mění úplně mocenské poměry v Egyptě. Rok 1459 před naším letopočtem. Křížová výprava Hyksosů do Izraele. Zde královská linie Hyksoská luciferiánských templářů pod vedením Galaktické federace se vydali proti hebrejské kristovské lidské kultuře, která žila v Izraeli. Protože sebou nesli ukradenou schránku úmluvy i s energetickými nástroji, využili tuto převahu, vyhlásili tuto oblast za Bohem zemi zaslíbenou. Toto jsou kořeny a první vlaštovky v dlouhodobě připravované válce o světovou dominanci. Ten východ nebo exodus těch Izraelitů nebo Hebrejců z Egypta, tam vlastně oni putovali přes poušť a putovali tam přes 40 let. Bible o tom mluví v několika příbězích, mluví o tom, jak Mojžíš tam vlastně vystoupil na horu Sion, kde dostal od Boha Jehovy 10 přikázání, které vytesal na kamenné desky, a tyto desky byly zároveň vloženy do té schránky úmluvy, ve kterých se přenášely ty dva energetické nástroje, žezlo a hůl. To uvádím jenom proto, aby, kdo znáte biblickou historii, aby vám to trošičku zapadalo. Přichází rok 1458 před naším letopočtem. Je tu Hatšepsutina invaze. Tato královna vedla Seres Egypťany skrýt se do pouště před expanzí do drakoniánské agendy. Zde se skonzolidovali a získali opět ukradenou schránku úmluvy. To se jim podařilo a tím zastavili snahu o konečné zničení hebrejského kristovského kmene. Žel nevlastní bratr královny Hatšepsut spolu s drakoniánským faraonem Tutmosem III. Zaútočili na chrám královny
a schránku úmluvy jim opět ukradli. Bible se o krádežích této schránky úmluvy prakticky nezmiňuje. Od té chvíle, co tato schránka vlastně začala existovat a skrývala tyto energetické nástroje, tak se skutečně o ní permanentně vedl souboj, protože, jak jsem se zmiňovala na začátku, ty energetické nástroje znamenaly přístup k hvězdným branám a o to tu pořád šlo a jde. A nyní se tedy nedostáváme. Tak, nyní vstupuje na scénu dějin faraon Achnaton, což zásadně ovlivnilo běh celých dějin. Jsme tedy v období druhé vzestupné vlny z Alkionu, navrátivší rasy Anu Melchizedek, a Egypt mají právě teď pod kontrolou drakoniánci. Nastává tedy část atlantská konspirace a mise faraona Achnatona. Ocitáme se v období 1353 před naším letopočtem. Smyslem této mise byl organizovaný pokus o návrat celé pozemské hyksovské linie luciferiánských Anunnaků a jejich spojenců Galaktické federace pod mírovou smaragdovou úmluvu strážců. Můžete možná sledovat, že ti strážci skutečně se po celou dobu své existence usilují o způsob dohodnout se, o způsob navrátit padlé rasy k dodržování zákonu jednoty. A vždycky to tito strážci dělají bez agrese. Vždy je to pouze domluvou a snahou o to usmířit. Měl k tomuto být použit bioregenerační program, ve kterém měl být využit genom Seres Egypťanů. Tím by se zhodnotila druhá vzestupná vlna poléčených Anomelchizedeků, kterým již byla z morfogenetiky vyjmuta templářská pečeť z období 8000 před naším letopočtem. A protože byli poléčeni a opět respektovali zákon jednoty, proto jim byla ta pečeť odňata. Tato uzdravená část rasy Anomelchizedek měla nahradit nemocnou rasu signovaných templářů, kteří měli přejít do léčebného programu vykoupení. Byla jim poskytnuta pomocná ruka k záchraně. Celým tímto procesem ozdravení byl pověřen právě faraon Achnaton, což byl čistokrevný Anunnaki z koncilu ze Sýria. Byl inkarnovaný v roce 1398 před naším letopočtem v Thébách. Po otci byl Seres Egypťan a po matce byl Anu Melchizedek. Obě tyto rodové linie v této době byly poléčené. Byl dlouhou dobu školen v Agardě ve vnitřní zemi. Měl velmi pohnutý život a nakonec bohužel selhal a opustil zájmy strážců i Seres Egypťanů a misi nedotáhl do konce. Odklonil se od záměru strážců a přidal se na stranu luciferiánských Anunnaki. Při organizaci vzestupů, které prováděl 5 let, začal totiž preferovat svou mateřskou linii anunnatské hyksovské příslušníky Anu Melchizedek. A to vyvolalo spory mezi Anu Melchizedeky a Seres Egypťany a drakoniánci. Seres Egypťané chtěli stejnou měrou umožnit vzestup připravených lidských kristovských ras Tyrannosaurus 2 a drakoniánci zase chtěli úplně zastavit možnost vzestupů a chtěli ovládnout síně Amenty a zastavit vzestupný proces jednou provždy a všem. Tento spor skončil smrtí Achnatona, kterého nechal usmrtit jeho vlastní strýc Hremheb. Co se během mise podařilo, to bylo sloučení sféry Amenty s energetickou mřížkou země. A tak mohlo začít vzestup všech kristovských lidských ras prostřednictvím síní Amenty, které byly otevřeny v roce 1374 před naším letopočtem.
Achnaton odmítl asistovat při vzestupu jiným rasám a to zapříčinilo právě vznik sporů. Když zjistil, že Ceres Egypťané začínají organizovat vzestup bez něho, došlo mezi nimi k potyčce a k poškození energetických nástrojů schránky úmluvy a k rozštěpení samotné sféry Amenty. V důsledku tohoto rozštěpení sféry Amenty došlo k nečekanému a k nežádoucímu otevření dimenzionálních průchodů do nižších podsvětí. My jsme v úrovni v hustotě 1, v nejnižším patře vesmírné stavby. A naše Země je v 3. dimenzi. Pod námi jsou ještě dimenze 2 a 1. A právě z těchto nižších dimenzí se otevřel portál, skrze který se sem na Zem nedopatřením dostaly vlastně nižší bytosti. A došlo tak ke kontaminaci sféry Amenty temnými silami a také těch duší, které poškozenou sférou právě procházely. Strážci okamžitě zasáhli, ale bylo třeba, a to bez prodlení, najít nápravu těchto kontaminovaných a poškozených duší. A tak opět použili morfogenetickou takzvanou druhou templářskou axionovou pečeť, která v morfogenetice jedince zablokuje možnost vzestupu na planetu Tara. Dotklo se to všech příslušníků ras, kteří se právě ocitli ve špatnou chvíli na špatném místě. Jak Ceres Egypťané, tak Anu Malchizedek, tak Hebrejci tímto bohužel byli poškozeni. Tato pečeť dělá zhruba toto. V kvantové DNA bylo zablokováno 6. pásmo a v tomto pásmu první vlákno. Pak bylo zablokováno 6. pásmo a v něm 5. vlákno. A pak bylo zablokováno 6. pásmo a v něm 6. vlákno. Vidíte tady ty šestky. To je právě ta templářská pečeť. 6, 6, 6. Všechno se to blokovalo v 6. pásmu a v tom 6. pásmu se blokovaly konkrétní vlákna DNA. Byla to tedy právě tato numerická kombinace zablokovaného 6. frekvenčního pásma 3 vláken DNA, neboli zablokovaných dimenzí. A toto je známo jako 666 a říká se tomu také číslo šelmy, nebo divokého zvířete, nebo číslo bestie. My ale z dřívějšího povídání víme, že tato templářská axionová pečeť má svůj původ v době po tisíciletých válkách, kdy byla použita na Nefilim, aby jim bylo zabráněno vůbec pobývat na planetě Zemi. Novou administrací této pečetě byli ustanoveni Arkturiánci, kteří patří ke strážcům, a ti vytvořili zároveň také mechanismus očisty, který museli takto signované duše projít skrze hvězdné systémy. A teď budu jmenovat systémy, skrze které museli ty duše postupně tím procesem očisty procházet. Museli projít systémem Plejád, Arkturu, Andromedy a nakonec Země a zde absolvovat standardní reinkarnační cyklus a čekat, dokud nenastane další hvězdný aktivační cyklus a následně se neaktivují portály určené na vzestup na Taru skrze síně Amenty. Já vím, je to velice složité. Věřte mi, že i při mojí přípravě je obrovsky složité tyto informace zeštíhlit tak, aby zůstaly srozumitelné. Pro následný vzestup bylo podmínkou, že duše projde těmito sférami a zároveň učením zákona jednoty a poléčí se tak. Pak může uvažovat o své další evoluci. Mnoho lidí v současnosti nese část, anebo i dokonce celou pečeť ve své genetice a je jen na jejich rozhodnutí, zda s tím chtějí něco udělat. Co je tu nové, že již nemusíme čekat na smrt inkarnáta, aby si duše mohla vše prohlédnout. To se týká teďko té naší doby. To je ta unikátnost té doby. My už nemusíme čekat na ty opakující se inkarnace a znovu se rodit a znovu odžít život, ale může se nám to přihodit během tohoto života.
Už za tohoto života se můžeme rozhodnout, že budeme poznávat spirituální nauky, učit se zákon jednoty a tak se zbavit vlivu této pečetě jednou provždy. A tím se zároveň kvalifikovat na vzestup na naši domovskou planetu Taru. Slovy křesťanství, to je termín, který se hodně tady u nás používá, můžeme nyní spasit svoji duši a vstoupit do království nebeského. A to si myslím, že je báječná zpráva. A všichni ji máme ve svých vlastních rukou. Proto to nastaly v naší současnosti ideální podmínky, když započal hvězdný aktivační cyklus, který se datuje do roku 2000 našeho letopočtu a trval až do roku 2022. Tato informace je z roku 1999 a já se domnívám, že došlo k určitému posunu a tento hvězdný aktivační cyklus ještě nebyl ukončen. Mise faraona Achnatona byla tedy velikým zklamáním nejenom pro Galaktickou federaci, ale i pro strážce, konkrétně Elohimové ze 3. hustoty, ze 3. patra vesmírné stavby, tímto byli velmi roztrpčeni. V důsledku všech těchto událostí bylo rozhodnuto, že se deaktivují energetické nástroje ze schránky úmluvy a tím se zastaví také používání teleportačních mostů, interdimenzionální fyziky a léčebných aplikací. Domnívám se, že v tomto okamžiku se právě zastavila ta schopnost toho léčení a domnívám se, že to, o čem teď mluvím, je přesně to, na co my čekáme v podobě toho, čemu se říká medbed, neboli léčebné postele. Neumím úplně říct, jestli to budou skutečně postele jako takové, ale v každém případě tam bude opravována morfogenetika naší DNA, budou odstraňovány určité pečeti, které blokují tuto genetiku, aby byla znovu kompatibilní se sférou Amenty, abychom dál mohli pokračovat v tom vzestupném procesu skrze síně Amenty. Namísto Melchizedeků a Hebrejců nastoupily tu nové kristovské rasy, takzvaní Hybirujánci, což je jedna z původních 5 ras, které zde byly po tisíciletých válkách, a také Ariánci. Kontaminovaná sféra Amenty byla dána do karantény a vstupní portály do Agarty byly uzavřeny pro všechny kultury a rasy z celé planety. Muselo se počkat na nový aktivační cyklus a ten přišel v roce 196 před naším letopočtem. V tomto období se na spolupráci se strážci připravovala nová skupina, která vešla ve známost jako Bratrstvo esenských. Ještě ale než budeme mluvit podrobněji o roli tohoto bratrstva, tak se na chvilku vrátíme do probíhající atlantské konspirace, a to do roku 906 před naším letopočtem, k pádu Šalomounova chrámu. Šalamoun, to je také postava, o které Bible velmi dobře mluví a mluví o něm velmi pozitivně. Šalomoun byl syn hyksovského krále Davida a matky Seres Egypťanky a byl galaktickou federací veden k tomu, aby opět se zmocnil schránky úmluvy, kterou v tomto čase drželi v držení drakoniánci. Tímto navazoval Šalomoun na starý záměr dobít hebrejsko-kristovský izraelský kmen v zemi zaslíbené a tak obnovit cestu k nastolení celosvětové dominance v duchu luciferiánské úmluvy. Jenom dávám poznámku, ten okamžik, o kterém teď mluvím, v té době ještě byly plně funkční ty energetické nástroje. Šalamoun tedy ukryl schránku úmluvy i s obsahem ve svém chrámě, který vystavěl, což ovšem narušili strážci Seres Plejáďané. A aby nebylo možno použít tyto nástroje proti zaslíbené zemi Izraele, obydlené hebrejským kristovským kmenem, vlastně vzali schránku pod svou péči. To se samozřejmě ale nelíbilo Galaktické federaci. A tak za pomoci teleportačního paprsku
zkusili schránku úmluvy vyzvednout. Ale následkem toho došlo k naprostému zničení Šalamounova chrámu. Když jsem teď zmínila teleportační paprsek, možná si vzpomenete, co se před nedávnou dobou stalo na ostrově Maui na Havaji, nebo co se dělo nedávno v Americe, jak tam byly ty obrovské Kalifornie, jak tam byly ty obrovské požáry. Tam spoustu lidí mluví o tom, že tam byl zvláštní paprsek. A přestože nedokážu potvrdit skutečnost, je to má domněnka, tak se domnívám, že nějaká takováto technologie je tu opakovaně používaná. Tak a vracím se k textu, kdy byl naprosté zničení Šalamounova chrámu. Strážcům to tedy usnadnilo přístup a tak získali schránku úmluvy do svých rukou a tak zabránili pokusu o postup v luciferiánské a drakoniánské světové agendě. Dostáváme se do roku 26 před naším letopočtem. Přichází římská invaze. Drakoniánská agenda, která po staletí vládla v Egyptě, zareagovala na civilizační pohyb a zahájila svou expanzi na další kontinent, do další andělsko-lidské kultury, která sídlila na Apeninském poloostrově, takzvané Ionské císařství. Zde porazili tento kmen a převrátili ho ve svou základnu jako římské císařství. Infiltrovali celé okolí a položili tu základ komplexního dogmatického nástroje ovládání a nadvlády, římsko-katolickou církev. Podnikli kruté, genocidní křižácké výpravy. A tak tato první drakoniánská římská říše spatřila světlo světa. Rok 23 našeho letopočtu. Mise Esenských. Ta byla dílem strážců a měla za úkol napravit vše okolo záchranné mise Amenty a získat zpět schránku úmluvy a energetické nástroje, žezlo a berlu a dál pracovat na opravných procesech, které nezvládl faraon Achnaton. Za tímto účelem byli vysláni zasvěcenci, kteří se soustředili okolo 3 klíčových osob. Okolo Jana Křtitele, okolo Ježíše a Marie, kteří byli obrovsky pronásledováni ze strany soupeřů, tudíž Galaktické federace, luciferiánských a jehoviánských Anunnaki a jejich hyksovských, templářských a Anunnaki Melchizedek pozemských iluminátských loutek. Mise Esenských skončila částečným úspěchem. Strážci získali zpět schránku úmluvy, ovšem bez berle. Berle zůstala v rukou Galaktické federace a hyksovské iluminátské linie. Pak se Esenským podařilo připojit opravenou sféru Amenty zpět do sféry Země a začlenit do ní znovu morfogenetické pole hebrejské rasy, která se vrátila z bioregenerace na Alkionu. Toto znovu otevřelo možnost vzestupu pro všechny pozemské kristovsko-andělské rasy Turanesaum 2, což je skutečnou podstatou evangelia, čili dobré zprávy. S hvězdným aktivačním cyklem, který nastal v roce 2000 našeho letopočtu a pokračuje, souvisí také prorokovaný druhý příchod Krista. Žel se Esenským nepodařilo deaktivovat nibirujánskou diodovou síť v Merkaba poli Země a tím přetrvává stále reverzní působení Nibiru na lidstvo skrze zemskou energetickou mřížku. Na tuto misi později navázala i mise krále Artuše a rytířů kulatého stolu, o čem si budeme povídat v příštím díle. Nyní se ale podíváme podrobněji na misi Esenských, protože ta je pro naší dobu opravdu klíčová. Tato situace nám má rovněž posloužit jako jasná a názorná ukázka toho, jak bylo s historií manipulováno a co vše tedy je vlastně falzum. Uvidíme i míru, s jakou je dnešnímu lidstvu prezentována pokřivená historie na Zemi i lidská planetární situace. Takže Esenské bratrstvo a jeho 2 skupiny.
Nyní si budeme povídat o období od roku 1240 před naším letopočtem až do roku 12 před naším letopočtem. V důsledku Achnatonova selhání došlo k rozdělení mezi strážci. Elohimové ze třetího vesmírného patra, z té třetí hustoty, koncil ze Sýria ze druhé hustoty a konfederace Ra byli doposud zastánci a pomocníci lidských kristovských ras. Elohimům ale bohužel došla trpělivost a rezignovali na svou podporu vzestupu lidských ras Turanesaum 2 a také na ochranu Anu Melchizedeků a Hebrejců, kteří přicházeli právě z bioregeneračního programu. To mělo za následek bohužel chaos a velký nepořádek, který tu na zemi nastal. Elohimové se rozhodli změnit způsob zajištění čistoty genetiky a chtěli ho zajistit tím, že začali preferovat přísnou nadvládu mužů nad ženami a důslednou kontrolu toho, s kým se ženy budou křížit a s kým budou mít potomky. A proto začali požadovat zavedení diskriminace pohlaví. Genetická čistota byl klíčový faktor, který nominoval jednotlivce ke vzestupu a Elohimové to chtěli takto dostat pod absolutní kontrolu. Tady si můžeme, moje vsuvka, uvědomit, že toto je ale agresivní zásah. Není to zásah na základě svobodné volby ani dohody. Je to nátlak. Pokračuji. Toto řešení se ale nelíbilo ostatním rasám strážců a tak konfederace Ra vynesla rozhodnutí, že patriarchální židovská cesta by nebyla prospěšná pro další lidskou evoluci a rozhodli, že v zájmu toho se musí zrenovovat poškozená sféra Amenty tak, a teď jsem se ztratila. Tak se rozhodli, že v zájmu toho se musí zrenovovat poškozená sféra Amenty tak, aby v dalším hvězdném aktivačním cyklu, který byl očekáván právě v letech 2000 až 2022 našeho letopočtu, tak aby mohly opět masově vzestoupit všechny pozemské kristovské rasy Turanesaum 2. Tedy zvolili nediskriminační cestu vzestupu. Kolem roku 1240 před naším letopočtem Azurité a Elohimové založili proto takzvané esenské bratrstvo, které tuto nediskriminační filozofii mělo prosadit. Toto bratrstvo se zpočátku skládalo z 25 originálních ras Melchizedeka. Když říkám originálním, myslím tím ty úplně prvotně stvořené rasy, které jsou už staré miliardy let, kde vlastně byla ještě úplně čistá morfogenetika jejich DNA. Jejich úkolem bylo přinášet neskreslené učení zákona jednoty. A tak se skrze tuto znalost a vedení bratrstvem mělo lidstvo připravit právě na ten očekávaný vzestup v našem období. Z minulých dílů vysílání víme, že originální rasy Melchizedeka a originální rasy Hibiru se skřížily navzájem a z těchto dvou ras vznikli ti Hebrejci, o kterých mluvíme. A jejich prostřednictvím se začaly utvářet dvě samostatné větve esenských, na což zareagovali právě Elohimové, kteří Hebrejce podporovali a opět začali potlačovat patriarchální diskriminační směr. Z důvodu nesouhlasu s tímto směrem se kolem roku 1150 před naším letopočtem rozhodlo kněžstvo Ur odloučit od většinového proudu esenského bratrstva, kde začal narůstat diskriminační židovský patriarchát. A začali se věnovat ochraně několika vybraných, geneticky čistých esenských rodin z ras Melchizedek a Hibiru, které zůstaly věrné schválené nediskriminační evoluční cestě vzestupu.
Tento směr byl určen pro všechny pozemské lidské rasy. Měli za úkol vyčistit znečištěné patriarchální učení, které by zabránilo přípravám na vzestup hvězdného aktivačního cyklu 2000 našeho letopočtu. V roce 700 před naším letopočtem konfederace Ra pověřila Azurity dohledem nad evolučním vývojem lidstva a ti se spojili s kněžstvem Ur a jejich chráněnými rodinami esenských a tato společnost vešla ve známost jako modrý plamen Melchizedeka. Jak se ale dostalo toto patriarchální učení na zem, když tu dříve neexistovalo? Původ je uložen v kněžstvu Melchizedeka z doby ještě před faraonem Achnatonem. Tehdy, to bylo v roce 1979 před naším letopočtem, se na zem dostal jeden nesmrtelný nefilim z období druhého osídlení planety Země, o kterém jsme se dozvěděli ve druhém videu. O tom druhém osídlení jsme se dozvěděli ve druhém videu. Tento nefilim, který se sem na zem dostal, sebou přinesl patriarchální verzi chrámového náboženství, které obnášelo poznání toho, jak geneticky chránit jím vyvolené rasy Hibiru a Arian, aby jim nemohl být znemožněn vzestup. Tato bytost, tento nefilim, vešla ve známost jako Melchizedek, král ze Salemu. Později se Salem stal Jeruzalém. Pozdější název pro město Salem je dnešní Jeruzalém. Ale významnější jméno tohoto nefilim, které jistě všichni znáte, byl Jehova. A toto chrámové učení nefilim Anunnaki Jehovy se stalo výchozím bodem pro judaismus, který má dodnes ve svých kabalistických kořenech vyvolenost ras Hibiru, Arian a Hebrejců zakotvenou. Právě tento nefilim Jehova a hebrejští esenčtí byli pojmenováni jako chrám Melchizedeka. A právě tito byli přímými potomky hebrejských Melchizedeků, kteří v období okolo 8000 před naším letopočtem obdrželi blokační templářskou pečeť, díky které nebyla jejich DNA integrována do sféry Amenty a proto nemohli tento vzestup uskutečnit. A byla to právě tato hebrejská skupina, kterou Elohimové podpořili v učení, že právě je si Bůh vyvolil k tomu, aby měli klíček vzestupu a že právě oni jsou tím vyvoleným národem božím. A toto učení přetrvává dodnes. Jsou to právě ty pasáže Starého zákona a elitní postavy jako Noé, Abraham, Mojžíš, Šalomoun a jejich Bůh Jehova. Ti všichni spadají pod nemocné učení patriarchátu, které nebylo pro zemi schváleno, přestože se zde dodnes usiluje o jeho uplatňování. V roce 196 před naším letopočtem se Azurité s koncilem ze Sýria pokusili tyto dvě větve esenských zkombinovat. Chtěli tedy zkombinovat židovstvo, které aplikovalo patriarchát, což byl Jehovův systém, který se jmenoval chrám Melchizedeka, a chtěli zkombinovat modrý plamen Melchizedeka, kterou podporovali strážci vesmírné evoluce a chránili čistou genetickou linii. Azurité se pokoušeli překonat věroučné rozpory a sjednotit zpět esenské do jedné větve. Ovšem se to nepodařilo. A dokonce Jehovova skupina chrámu Melchizedek později těžce destruktivně ovlivnila i celé křesťanské učení. Křesťanské hnutí vyšlo z učení modrého plamene, tudíž té skupiny, která odmítala patriarchát a diskriminační dělení lidstva. Jehovův systém ovšem toto učení poškodil. Stoupenci modrého plamene byli právě tou skupinou, která neměla ve své genetice blokující templářskou pečeť a proto jejich genetika
byla se sférou Amenty kompatibilní. A právě v této skupině byla tajná zasvěcená skupina, která byla Azurity zasvěcena do všech tajemství. Tajemství sféry Amenty, síní Amenty, mostu, úmluvy, archiúmluvy a nauk o reinkarnaci ras, o vzestupech, o mimozemské realitě i o skutečné historii lidstva. Tato skupina byla vyučována v základních naukách zákona jednoty a všelidového humanisticko-bratrského náboženství, ze kterého vyrůstalo první křesťanství. A tak vedle sebe bez větších potíží koexistovaly dvě nesmiřitelné skupiny. Židovstvo a esenčtí. A to trvalo až do roku 12 před naším letopočtem. V tomto roce Azurité další etapu událostí potřebnou v tomto roce připravovali Azurité další etapu událostí potřebnou k masovému vzestupu ve hvězdném aktivačním cyklu, který započal v roce 2000. Na scénu se dostává Jan Křtitel, Ježíš a Marie. A o těchto postavách a o misi Ježíše Krista se budeme bavit v dalším pokračováním v 9. videu. Možná, že tomu bude věnované celé video, ale možná se mi do toho příštího videa vejde i vysvětlení vlastně rozboru mise krále Artuše a rytířů kulatého stolu. A pak ještě dále tady budeme pokračovat povídání o křížových výpravách, o invazi do Ameriky a nástupu iluminátů. Toto bude náměty dalších historických dějů, které se podílely na stavu, který nás dovedl až do situace, ve které se jako lidstvo dnes nacházíme. Tímto bych ukončila faktografii nebo datování období od pádu nebo od potopení Atlantidy až do začátku mise Ježíše Krista. Na závěr tohoto videa si opakovaně neodpustím konstatování, že i dnešní stav světa je výsledkem nejenom mnoha nesprávných zásahů ze strany soupeřů, ale především je výsledkem velmi kritické nevědomosti a neznalosti zákona jednoty a zdravého učení. Můžeme se tu usilovat o co chceme. Pokud se nezačneme zabývat právě těmito aspekty tvůrcovské kvality, pak se nedokážeme vrátit do dobrých energií. Já jsem ale přesvědčena o tom, že již dlouhou dobu jsem díky avatarům, kteří zde jsou přítomní a o kterých se budu v dalších videích i zmiňovat. Takže sem proudí už zdravé učení. Ale již je tu mnoho lidí, kteří slyšeli o vesmírných nebo kosmických zákonech, které nejsou ničím jiným než zákony jednoty. Co se domnívám je to, že si ovšem k porozumění a k rozhodnutí o uplatňování tohoto zákona musíme ve svém nitru dojít každý člověk sám za sebe. Není možné, aby se člověk spasil jenom tím, že se připojí k nějaké skupině. I kdyby ta skupina byla sebelepší a sebezdravější a šla správným směrem. Protože každý neseme osobní odpovědnost za to, zda budeme vyhledávat, chápat a posléze uplatňovat zákon jednoty. Od toho se pro naší další existenci bude odvíjet spoustu dalších okolností. A skutečně, pokud neobjevíme znovu zákon jednoty, pokud se s ním nespojíme na úrovni touhy vlastně ho následovat nebo poslouchat, ať se vám to líbí nebo nelíbí. Prostě tím, že se přestal zákon jednoty poslouchat, jsme se dostali tam, kde jsme se dostali a proto začaly andělské války. Takže opravdu tady je na místě říci, že budeme se muset naučit poslouchat zákon jednoty a budeme potřebovat obnovit zdravé učení
Jenom tak vlastně se můžeme dopracovat k tomu, že se nám budou navyšovat naše osobní frekvence. Jenom tak se můžeme dopracovat k tomu, že už v tomto životě se díky těmto navýšeným frekvencím můžeme těšit z případného vzestupu. Ten vzestup tady je otevřený, ale ten vzestup, to aktivační okno, to není otevřené na věky. Vždycky to byla určitá etapa časová. Proto bych vás moc ráda opravdu poprosila, abyste hledali zákon jednoty, abyste si prozkoumali, co tento zákon jednoty říká, abyste, i třeba je o tom spoustu knih, on ten zákon jednoty není složitý, já jsem o tom mluvila v 6. videu. Celé toto video je věnované zákonu jednoty a je tam rozebráno, jak se ten zákon jednoty vlastně chová a jak se vlastně interpretuje, jak vypadá. Takže pokud jste doposud nenarazili na to, co to je zákon jednoty, prosím vás, pusťte si 6. video. Celý o zákonu jednoty, celé to povídání je o zákonu jednoty, o zákonu vyrovnání a zákonu zachování. Tato jsou 3 neoddělitelné součásti zákona jednoty a pokud my nebudeme znát mechanismy, které tento zákon vlastně v sobě obsahuje, pak nevíme, o čem se tady bavíme. Já dnešní video tímto ukončím. Moc bych si přála, aby ty informace, které vám přináším, byly srozumitelné. Já si v každém videu to říkám. Já chápu, že to není jednoduché a proto opakovaně vybízím. Stáhněte si tajemství Amenty. Je volně dostupné na internetu a pročtěte si ho. Uvidíte, že to čtení je opravdu náročné. Já se snažím to zjednodušit tak, aby vás to namotivovalo si to přečíst sami, ale opravdu největší práci sami pro sebe a sami ze sebou vykonáte v okamžiku, kdy se seznámíte s informacemi, které pramení z CDT disku. Já udělám jedno vysílání, ve kterém kompletně vysvětlím, co to jsou ty CDT disky, kde se vzaly a proč je tak dobře se zabývat informacemi, které z těchto CDT disků lidstvu jsou zpřístupňovány. Pro dnešní den bych se tedy s vámi rozloučila. Přeju vám krásné jaro, protože to jaro už začíná. Aspoň tady u mě u chaty je nepřeberné množství sněženek a je to úplně srdce povznášející. Přeji vám dobré dny a budu se s vámi těšit u dalšího videa, které pro vás budu připravovat. Bude se týkat právě mise Ježíše Krista a všeho okolo Ježíše. A věřte mi, že budete obrovsky překvapeni tím, co vám tam odkryju právě z knih Tajemství Amenty. Mějte se tedy fajn a krásně a ať je vám všem dobře.